Na Facebooku jsem viděla reklamu, upoutávku od Evy Holubové a první to začalo. Máte volný čas, nevíte, co s volným časem, chcete pomáhat? Říkám, ano, chci. No tak určitě jsem poznala skvělý lidi. Díky kurzu, ten byl úplně úžasný. Poznala jsem Tadeáška a zase trošičku jiný pohled na svět. Asi první setkání, to bylo první setkání, prostě jsem se těšila na svoje první dítě. Baví mě, že to je úplně jiný a hlavně, že můžu pomáhat a že vlastně mě to vlastně nic nestojí. Jo? Je to jenom můj volný čas. Bála jsem se toho, že to nezvládnu, že se do toho dám, ale že pak zklamu. Že to prostě nedám. Já si myslím, že jsem to zvládla. Vyzkoušíš něco nového a každý den bude úplně jiný.